Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny. Dneska nás čeká druhý díl komiksu Legendy o myší hlídce, což je sborník krátkých povídek od různých indie autorů a zároveň spin-off k té hlavní sérii myší hlídka od Davida Petersona. S tím, že tohleto nerozvíjí moc ten jeho hlavní příběh, stojí to tak jako trošku bokem, kdy jakoby rámcová struktura toho vyprávění úplně stejná jako v případě jedničky. Zase po roce se myši schází v hospodě, kde dluží peníze a hostinská uspořádá soutěž. Každá myška jí musí vyprávět nějaký příběh a ten, který se jí bude líbit nejvíc, tak tomu vypravěči ten dluh odpustí. Ty příběhy částečně nejsou pravdivý, čím si Peterson tak jako hezky kryje záda, aby mu to nenabouralo mytologii toho světa. A dočkáme se tady různých věcí od pohádek, po třeba i milostní historky, samozřejmě všelijak nakreslený. Já se přiznám, že druhý díl se mi líbil o něco méně než první, protože na té jedničce jsem oceňoval hlavně to, že byla žánrově rozmanitá. Že se tam nebáli ti autoři víc experimentovat, byly tam komiksy, které byly víc jakoby pocitovky, kde tam třeba šla myška sněhem a snažila se přežít to, co se na ní řítí. Byl tam hororový příběh, byl tam epičtější příběh dobrodružný, bylo tam něco vyloženě cílený na děti a bylo to takový prostě různý. Tady mi přišlo, že se vyčnívá, držím to v obráceně, že tady mi přišlo, že vyčnívá jeden milostný příběh, který je beze slov, ale jinak se skoro všechny drží takové jakoby vyprávěcí struktury, že sází hodně naději na nějakou krátkou historku. Ty komiksy mají většinou 6 až 8 stránek a nevím, často je to třeba nějaká bitva, nebo to jsou příběhy s ponaučením, takový pohádkový příběhy, ale hrozně podobný. Jo? Ještě druhý, který vyčnívá, je dělaný podle jakoby kramářský písničky, takže tam jsou noty, pokud jste hudebně zdatní, můžete si ho zahrát. S tím, že ty příběhy jsou takový jako hodně jednoduchý, některý vás zaujmou, některý vás tak jako pohladí u srdíčka, u některých budete tak krčit rameny, to u těch sborníků bývá. Jako scénáristů je tady hromada, ty jména vám patrně nic neřeknou, známí z nich jsou, nebo pro mě byly dva, to Stan Sakai, který kreslí Usagiho Yojimba a píše, tak tady mě překvapil, protože ten jeho výtvarný styl je úplně jiný. Takže bylo fajn vidět Sakaje v jiné poloze. A pak tady máme Billa Willinghama, od kterého česky vychází Mýty. Proč ale stojí podle mě druhý Legendy za pozornost, tak je to kresba. Jo, zatímco ty příběhy jsou takový jednodušší, tak ta kresba je naopak šíleně rozmanitá. Brali tady autory, kteří se nesnaží nějak jako připodobnit tomu Petersonovi, ale jedou si to svoje. Že máme tady vlastně myšky, které jakoby vypadly z nějaké dětské knížky, s kterými byste se chtěli poňuňat. Tam patří i ten Sakai, který má úplně úžasný takový jako miloučký coloring. Máme tady ten komiks beze slov, který je dělaný stylem starých rytin. Máme tady epický bojový scény, kde ty myšky jsou třeba kreslený mnohem víc realističtěji a třeba tam i cáká krev. A je radost se tou knížkou vlastně si prohlížet. Pokud rádi objevujete různý komiksový styly, tak si myslím, že tenhle sborník je na to úplně ideální. Podobně jako to byly třeba ty podivné příběhy u Hellboye, kdy můžete potkat a narazit na talenty, který by jinak v češtině nevyšly, protože třeba to jsou autoři, kteří dělají webkomiksy nebo nějaký svoje drobné projekty. A je fajn kouknout se na to, jak si chytli tu Petersonovu látku, ohnuli si k obrazu svýmu a funguje jim to. Takže z té kresby jsem tady byl nadšenej, z těch scénářů už o něco míň. Jako nejsou špatný, ale většina byla tak na úrovni OK, to bylo asi fajn, ale kdybych měl říct, že ta povídka byla úplně super, z té jsem byl nadšenej, tak takový tady byly třeba dvě. Jo, prostě tohle primárně stojí hlavně na té výtvarné stránce, nebo aspoň pro mě stálo. Dejte vidět, pokud jste druhý Legendy četli, tak jakýho kreslíře jste díky tomuhle objevili. Jestli se třeba už jste si od něho něco objednali nebo přečetli dalšího. Já se budu těšit zase u dalšího dílu a komiksu zdar.